Připravení pokračovat? Jdeme na to. Jinak teda ještě na začátek musím říct, že se mi strašně líbí to, že jak teďkom používá nový program na nahrávání videí, že se vidíme, že vlastně tady je ten záznam z té webkamery a je to fajn, mám prostě i z toho videa, i když vím, že mě teďkom vlastně nikdo neposlouchá v době, kdy to natáčím, tak mám strašně super pocit z toho, že k vám jako můžu takhle jako přímo mluvit. Tak je to fakt bomba. Tak jo, jdeme na to. Co bude teď naším úkolem? My budeme postupovat opravdu velice pomaličku, jo? Po takových malých krocích. Takže první věc je, vzpomínáte si, jak jsme si říkali, že tenhle ten cyklus běží strašně rychle a my bychom ho potřebovali postupně, protože když se nám tam ty obrázky hejbou, tak my potřebujeme ho trošku zpomalit, aby to prostě bylo opravdu jako takový plynulý, ale ne tak rychlý. A můžeme si tady udělat jenom takovej zase malý test, ať si to zopakujeme. Takže dáme si tady, co bychom si tady mohli dát, počet, counter si dáme. Tak já si tady dám nulu a řeknu, že v každém tom cyklu ten counter, tu nulu, chci zvednout o jedničku, jo? Takže ten counter se vždycky zvýší o jedna. No a tady si dám print counter. No a teď se pojďme podívat, jak rychle ten cyklus běží. Jo? Vidíte, jak se rychle se vypisují ty čísla, to znamená, když se máte vteřina, je kolik, je třeba 2000, 3000, 3000krát prostě za jednu vteřinu a vidíte, jak strašně rychle prostě ten cyklus maká. A to my pochopitelně nechceme. My ho potřebujeme trošku zbrzdit. Takže já tady ten counter smáznu. To nepotřebujeme, to bylo jenom na ukázku. A jak ho zbrzdíme? No, zbrzdíme ho tak, že tady nahoře si dáme, já si tady dám takhle nastavení hry a dám si tady zase to naše FPS a to si nastavíme na 60. No a FPS je frame per second, takže kolikrát se vlastně má jakoby za vteřinu refreshnout. Tady vidíte, že jsme to snížili na 60, což je super. A uděláme si proměnou s názvem clock, clock, můžete si nazvat i jakkoliv jinak. A říkali jsme si, že tam dáváme, že vlastně potřebujeme vytvořit jakoby objekt clock. Tak a nezapomeňte tady závorky. To znamená, tímhle tím vlastně vytváříme nějaký objekt hodin a ty jsme si uložili do clock. No a my teď vlastně půjdeme a tadyhle, my jsme se dávali většinou až na konec, tak dáme zpomalení cyklu, nebo jsme tam myslím dali tikání hodin, jsme tam předtím psali nebo něco takového. No a teď vlastně tyhle ty dvě, to FPS a clock použijeme, to znamená, jenom napíšeme clock, tečka a teď už nám to tady nabízí tick. A tady napíšeme, jak dlouho mají tikat, nebo tikat, jo, v 60 FPS, 60 snímků za vteřinu. Takže teď v tuto chvíli jsme ten cyklus zpomalili, že nepoběží prostě tak rychle. A to je právě třeba kvůli vykreslování těch obrázků, jak jste mohli vidět v těch předcházejících videích. Tak jo, tohleto by stačilo, udělali jsme další část a příště zase pokročíme dál.